Praze a chtěl bych vám ukázat nějaké suvenýry, co jsem dovezl. A toho za měsíc. Ano, a chtěl jsem to natáčet už 1. června, ale jak si by to nevyšlo, pan Bauchyč a tady tahle mi říkali různé věci, protože jsme byli na zmrzlině a tak v Praze. A jdeme na to. Takže první, co tady má, je Krejna mobil. Prasky za 30,90. A je to velmi dobrá kožená látka a myslím si, že na telefon je to dobrý, no. Takový černý kožený kryt. Pak tady má jeden suvenýr. Pak jsem byl s kamarádem Bauchyčem a s ní na pivu, tak jsem si to vzal. Se mnou, ne, to jsem byl s Luckou. No, pak jsme tam byli na pivu s kámošema, Bauchyčem a Vojtěchem a tohle je suvenýr z hospody. Naše česká klasika. Pak tenhle úžasný revťapák, toho jsem vyhrál v soutěži v Praze, takže ten se mi taky líbí. Okay. Můj ňubíček. A tohle je kačenka, to jsem koupil sestře. Ona miluje takové debilní věci, tak jsem jí to vzal. A pejsek pro mě. Jo. Takže pokud se vám tohle video líbilo, určitě budu rád, když dáte like a pošlete mi ještě dneska balíček a hned mi to dneska lidi a čau.